Tohle ale poznáme pane města jednoznačně, protože Pavel Palek s Lucí Hendrichovou své auto oparvili do modrožluta letos. Vezli odpoledne na cílovou rampu. Takže přejeme hodně zdaru, startovní číslo 65, Pavlu Palekovi, Lucí Hendrichové. Znova, Pavel Palek. Já nevím, jak to teď budu dělat. A nejenom on samozřejmě, s tím v autě Lucie Hendrichová, bez té by samozřejmě Pavel asi takovou střelbu jet nemohl. Já bych se to nepamatoval. Každopádně. Pro mě je to strašně jednoduchý, já když vím, že vy dva jste na rampě, tak je to první místo.
a už si na to začínám zvykat, možná by to šlo vyřešit hned na